Nazdar lidi. Čau. Dneska na naší cestě nemáme tak úplně cíl, takže jsme s Honzou vyjeli hrozně narychle, jenom tak jsem Honzu zbudil, rychle vstávej, jedem na kolo, uděláme Hontom akci. Říkali jsme si, že bychom se mohli taky stavit na Poděbradech, ty jsou tam tím směrem, a chytneme tam nějakou žabu. Jo. Já nevím, já jdu po lávce. Já taky. Tak. Teď jdem najít něco, kde chytneme žabu. Jo. Pojďme to vezmeme tady doleva, podle té pláže. Jo. A pak se bych to projel někam. Jo, to by šlo. Tam pak můžeme dozadu přes ten most. No. Ty jo, ale tady není žádný dobrý místo. No jako tady doleva, tak tam pak je takový odpočívadlo, ale tam je to hrozně hluboko do toho. Jo, jako do vody rovnou. No, že tam máš půl metra dolů a pak teprve vodu. Očkej. Aha. Očkej. A tady se někdo utopil. Kuň se tady utopil. Co? Kuň se tady utopil. Kuň? Aha. To je křížek pro kuňa? Aha. Aha. Vypadá to hezky, ale nic moc tady není. Myslím, že tady nejsou žaby? Já myslím, že žab tam bude až. Když tam hodíme šuter? Asi jo, pokud jsme všechny nevyplašili. Myslím, že no. Tak hodíme tam šuter. By tady nějaký musel být. No. A oni bývají spíš na břehu, ne, ty žaby? Tak u břehu jakože, no. Zjistíme to. Je tam druhá pláž? To nevím. Já myslím, že tady až zatím, jak je tam to ten plot černý, tak až zatím. Tak se si to pak na videu nazumujeme. Jo. Co tam jakože? No. Nikde nic. Je tu mrtvo. Tu mrtvo. Žaby na nás úplně prdí. Ráma. Mám strach. Si sundám sluneční brýle. Tady je hned o 5 stupňů míň. No aha, cítím to. Nesmíš se jít z cesty, nebo se nevrátíš. To ne. Tak jak to bylo v Hobbitovi, když šli tím lesem. Jo, anebo zasvět líšky fanu prstenu. Jo. Tady jsme na konci. Je konec? Jo, tady to prostě končí. No nic. Speciální otočka. Tam je moc tma. Sakra, tady je to slepý. Jsme se ztratili. Musíme tam, kde je moc tma. Musíme tam, kde je moc tma. Paráda. Díky. Děkujem. Nedá se tam projet? No, ale tam je to slepý. Na to už jsme taky přišli. Je tam přístup do vody, ale to je všecko. Není zač. Je to dobrý, oni se s tebou baví, když vypadáš jak debil s kamerou na čele. Úplně jsem si říkal, on tam natáčíme majitra. Můžu vás poprosit, máte nějaký párek v rohlíku? Párek v rohlíku máme. A můžu vás poprosit dva? Dva? S kečupem z hořtící oba. Čekám na párek. Děkuji. Thank you.
Tak teď se musíme zastít super těžkého úkolu. A to obětovat se asi s pár grohlíků. No, já jsem chtěl s kečupem. Ty jsi to neříkal. Ne, prdek, já nevím. Tak já to s ním dobře. Ne, dobře, já se s ním popadu. Jo, takhle, jo. Paráda. Dobrou chuť. A pak je tam budeme házet z vrchu. Doufám lidi, že se vám rybičky líbily a uvidíme se zase příště. Ahoj. Čau. To je sranda. Kameru hožu do vody, to je sranda.